a páni, Jan Kraus! Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové, děkuji uctivě, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji. Děkuji uctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Jsem samozřejmě fascinovaný jako většina mých kolegů, herců, režisérů, divadelních ředitelů, návštěvou pana Zaorálka v Národním divadle, když tam přišel, vchodem pro zaměstnance s ochrankou, aniž by teda to měl vyjednaný s vedením divadla. A dostavil se na zkoušku, lépe řečeno, vyrušil zkoušku ve zkušebně na jevišti. Já vím, že normální člověk nemá potuchy, co to znamená, nebo si říká, tak to snad není tak hrozný. To je něco příšernýho. Herci, když zkoušejí, tak tam nesmí nikdo. Herci, zpěváci, tanečníci, kdokoliv. Jsou jako nahý, nebo jsme jako nazí, to je hrozný stav. A pokud tam někdo má přijít, tak se herců ptá, nebo režiséra, jestli to je možný. A je to něco jako vejít někam, kde se dámy převlékají, nebo no prostě se to nedá ani připodobně dobře. Nepřichází to v úvahu. A tady to udělá ministr zahraničních věcí, člověk, který dělá ministra zahraničních věcí, že jde v doprovodu. Teďko proč tam jde? Vede ho tam odborovej předák, jedný z 9 odborových organizací, který Národní divadlo má. Tam je 13 zaměstnanců. Mají 9 odborových organizací. Tenhle vede odbory sboru opery. Ten ho tam přived, ještě s poslancem za sociální demokracii, který vede divadelní noviny. Ty čte 500 lidí. A oni mu vysvětlili asi, že tam je krize, tak on tam udělá nějakou agitační přednášku, on tam udělal si trošku volební kampaň a zas odešel. No to je něco strašného. Ne v tom, že by se to divadlo zhroutilo, divadlo to přežije, to přežilo jiné věci, ale je to vizitka o nekulturnosti toho člověka nebývalýho kalibru. Myslím, že naposled tam takhle chodil Zdeněk Nejedlý nebo někdo takovej za komunismu. A prostě, že někdo neví, že se tohle nedělá, je smutný, ale že to neví člověk, který je na postu ministra zahraničních věcí, můžeme být rádi, že zatím nejsme ve válce. To je katastrofa. Dobrá zpráva je, že jsem čet, že v Norsku už zpravodajství o volbách dělá robot. Editoři to jenom trošku upravujou. Na to se u nás těším, protože pravděpodobnost, že by to u nás robot dělal hůř než novináři, nehrozí.